Kousek od metra a obchodního centra Letňany jsme si pro vás v posledním patře novostavby připravili pěkně řešené třikáčko. Jedná se o rohovou bytovou jednotku s čistou plochou 60 metrů čtverečních a k tomu i pěkný balkón kolem bytu, který k ploše přidá dalších 18 metrů čtverečních. V celku se tedy jedná o téměř nový byt, který je velmi světlý, nabídne vám pěkné výhledy do okolí a ve kterém vás nemůžou rušit žádní sousedé. No a k tomu všemu samozřejmě nesmí chybět sklep a garážové stání v suterénu domu, aby vám na vašeho mazlíka nepršelo. Pokud si myslíte, že by se vám naše nabídka mohla zamlouvat, neváhejte se mi ozvat na jeden z uvedených kontaktů. Budu se na vás těšit na prohlídce.